Jste si vědom toho, že někdy to, co říkáte, jak to říkáte, co natáčíte a do jakých situací ty lidi přivádíte, že to v někom může vzbuzovat trapnost? Jsem si vědom, že čeští diváci nebo obecně diváci nejsou asi připraveni na nával tolika syrových emocí, ale věřím, že třeba i já jim budu moct pomoct díky tomu, co dělám, je na to připravit a otužit je v těch emocích. A to je to, proč to děláte? Jo, určitě, ano. Jednak mám takový jako sobecký důvod, že vlastně mě baví jako trávit čas s lidma, je to celkem fajn. A ono je to celkem i těžký si nějaký takový lidi najít a politici jsou účastní v tom, že v podstatě jako vás málo kdy odmítnou. Já jsem třeba, když jsem se třeba zkoušel s někým jenom tak fotit na ulici a mě vždycky poslali pryč, ale když se vyfotím s politikem, mě nikdy nepošle pryč, například. A rádi s váma tráví čas a tak a jsou hrozně milí a málo kdy vás vlastně odmítnou. A to si moc vážím. A současně... Jenom pardon, jako myslíte si, že se jim dokážete dostat pod kůži? To znamená, že vy vlastně jako jste jako někde trochu dál než oni? Určitě. Já si myslím, že tou svojí autenticitou, přímostí a přátelskostí a tím, že se na nic nehraju, dokážu ty politiky obrazně sfléknout. A někdy vlastně i trošku jako doopravdy vys ten úvod. Já vám pustím ještě jedno video a to video bylo s Markem Hilšerem. Koukněme se. Když třeba přijdete večer domů, tak jak relaxujete? Pustíte si televizi nebo já? No, my nebo máme doma televizi. pornografii? Nebo... to si nepouštím. Jenom občas. Ne. Co, pardon, cože? Televizi. Počkat, zpátky myslel, televizi. Ne. televizi ne, zpátky kote. Netflix. Tak jedu, pozor, ne. Jedu Netflix. Tak pozor. Já nejsem nějaký prostě Jarda... Jarda prostě, který se nechá tak lehce obalamutit. No. Vy se díváte na pornografii? To jste čekal, že ta takhle bude se vyvíjet, ta situace? Ne, jsem z toho v šoku a doteď mě to hrozně mrzí. Ale mrzí vás, že se Marek Hilšer dívá na pornografii? Vy se nedíváte? Ne, jsem nikdy neviděl. Nikdy. Jenom jsem si o tom četl přípravu na tu show. Ani v rámci přípravy se nezhledl žádná videa? Ne, no já jsem se díval na Wikipedii a tam byl takový ilustrační obrázek, možná trošku jako asi neúplně, ale zas byl autentický a to je všechno, co jsem viděl a já bych chtěl jenom říct, že mě to hrozně mrzí, ale současně jsem rád, že jsme to téma otevřeli tady, ještě u tak jako známé osobnosti a myslím si, že pokud můžu ještě přebovat něco říct, tak když tak, kdybyste, prosím, milí diváci, nevolili Marka Hilšera, protože to je člověk, který nepotřebuje nahrát, ale on potřebuje pomoct. Je to člověk, který je nemocný zjevně a já vás chci požádat, abyste vůči němu byli schovývaví, nesmáli se mu za to, ale abyste mu dopřáli sílu, aby to zvládl a překonal tenhle boj s tímhle démonem. Marku, jsme s tebou. Otázka je, jestli se to nedá vzít z druhé strany, jestli náhodou není potřeba pomoct vám, protože jste ve svém dospělém věku ještě nikdy neviděl pornografii. Nerozumím. Mám pocit, že téměř každý dospělý člověk v téhle zemi asi pornografii někdy viděl. Tak já věřím, že je to pouze pocit. Nechci žít v takové zemi. A nebudu, teďka bych se mohl zeptat vás samozřejmě, ale... Odpověď by byla ano. Kdybych položil otázku, že jste nikdy neviděl pornografii, by byla odpověď ano. Čili neviděl. Ano, neviděl. Tak. Myslím tím, že jsem ji viděl. Ale co je cílem vlastně? Jako cílem není zkamaradit se z politiky, předpokládám, nebo ano? Co je cílem toho, že jdete za politiky a ptáte se jich a říkáte jim spousty vlastně věcí, které v někom můžou vzbudit trapnost, někoho rozesmívají, takže už jako nemůže dejchat a někdo si říká, bože můj, to snad to vůbec není pravda. Dobře jste tu odpověď zamaskoval otázkou, znervozněl jste, ale dobré, fajn, přistoupím na vaši hru, i když mě to trochu mrzelo, ale kdo jsem já, abych hodnotil hostitele. Přesně. Takže a já jsem teďka vymýšlel, co na to odpovím na to, tohle, tak jsem neposlal tu otázku. Takže jste zapomněl otázku. Jsem teďka zachoval blbě já, tak jsme si teďka zpěsi kvit a dobrý, můžeme jít dál. No a já si na rozdíl od vás tu otázku pamatuju. A zase díváte na porno, takže... Každý má nějaký vady, ale. Skoro bych řekl, že pro naše zaměstnání je lepší si pamatovat ty otázky teda. Na druhou stranu vystříháte, takže ty svoje kiksy můžete vystřihnout. Co je cílem toho, s těmi politiky mluvíte? Asi ne, jako že se s nimi chcete úplně kamarádit, ne? Nebo jo? Nebo ano?
Ano, opravdu? Já si s nimi chci spřátelit, chci si vlastně najít jako přátelé, chci si takový, nevím, třeba najít nějakou třeba otcovskou figuru v životě, nebo i takovou, nevím, třeba u Aleny Schillerové, nevím, jestli je to spíš jako mateřská figura, nebo jako spíš taková jako partnerská figura, možná obojí, to se nemusí vyloučovat. A to je mým cílem.